sústavu pro bubenický choré, člověk, kterému na rovném podiu tečou sliny z obou koutků, člověk velký duchem, ale malý soupravou, ten, co do toho vydrží puši celou noc a přesto ani jednou, ani dvakrát, ani třikrát, ale nás 24 rovnou. Náš to do přírodních věd. Bez dalších průtahů a řečí dovolte mi představit člověka, jenž se zove Martin Marek Menší! Poděkovat za celou naši kapelu a zatleskat.